Milovaní bratři v Kristu, dnes mluvíme o žalmu, který promlouvá k srdci každého věřícího člověka. 42. žalm není pouhým básnickým dílem, ale upřímným voláním duše, které překlenuje tisíciletí a je dnes stejně aktuální, jako když zaznělo poprvé. Jak dychtí jelen po vodních tocích, tak dychtí má duše po tobě, Bože. Těmito slovy začíná tento nádherný žalm, ve kterém král David neskrývá nejhlubší touhu své duše. Jako jelen touží po vodních tocích, tak touží má duše po tobě, ó Bože. Toto přirovnání zde není náhodně. Jelen, když je žíznivý, neodpočívá, dokud nenajde vodu. Toto zvíře je schopno ujít velké vzdálenosti, aby došlo k čerstvé, čisté vodě. Přesně tak touží věřící duše po Bohu. Není to povrchní touha, ale hluboká existenciální potřeba, bez které duše uschne. Drazí bratři, kolikrát jsme už tuto duchovní žízeň pocítili? Kolikrát jsme měli chvíle, kdy se všechny pozemské věci zdály nedostatečné a toužili jsme jen po Boží přítomnosti? Tento žalm hovoří o této svaté žízni, která přebývá v srdci každého pravého věřícího. Kdy smím jít a ukázat se před Boží tváří? Tato otázka se ozývá v žalmu a jak známá je tato touha? Žalmista se nespokojuje s tím, že ví, že Bůh existuje. Chce se s ním setkat, chce ho vidět tváří v tvář. Tato touha ho hnala do chrámu, na bohoslužby, protože věděl, že tam se může zvláštním způsobem setkat se svým stvořitelem. Ale žalm nehovoří jen o touze. Slzy byly mým chlebem ve dne i v noci, když mi celý den říkali, kde je tvůj Bůh? Zde se setkáváme s utrpením, s pochybnostmi, s těmi chvílemi, kdy jiní zpochybňují naši víru. Tato slova hluboce zasahují naše srdce, protože všichni jsme už prožili období, kdy se zdálo, že Bůh mlčí. Když se nepřátelé posmívají, když se ptají, kde je tvůj Bůh? Tehdy skutečně cítíme, jak bolestivá může víra být. Ale právě v těchto chvílích si musíme připomínat to, co činí i žalmista. Připomínám si to a vylévám svou duši v sobě, jak jsem procházel z davy, vedl jsem je do Božího domu. Žalmista vzpomíná na minulá požehnání, to je velmi důležité učení pro nás. Když je přítomnost těžká, když máme pocit, že Bůh je daleko, pak si vzpomeňme na ty časy, kdy jsme cítili jeho přítomnost. Pomysleme na ty chvíle, kdy odpověděl na naše modlitby, kdy nás provedl těžkostmi, kdy dal pokoj našemu srdci. Proč se trápíš, má duše, a proč se ve mně bouříš? Doufej v Boha, neboť ho ještě budu chválit, svého Spasitele a svého Boha. Tento refrén, který v žalmu zazní dvakrát, je jako duchovní rozhovor se sebou samým. Žalmista mluví ke své vlastní duši, posiluje se ve víře. Drazí bratři, i my se můžeme naučit toto duchovní cvičení. Když se trápíme, když máme pocit, že víra v nás začíná kolísat, mluvme ke své vlastní duši. Vzpomeňme si na Boží věrnost, na jeho neměnnou lásku. Nenechme, aby nás ovládaly naše pocity, ale řiďme je směrem k Boží pravdě. Z hlubiny do hlubiny volá při hučení tvých peřejí, všechny tvé vlny a proudy se přes mě převalily. Zde se před námi otevírá další krásný obraz. Žalmista má pocit, jako by se na něj vrhaly obrovské vody. Možná přesně toto právě prožívá někdo, kdo naslouchá těmto slovům. Má pocit, že problémy, bolesti, těžkosti se řítí jako obrovské vlny nad jeho hlavu. Ale pozorujme, žalm neříká, že to jsou cizí vlny. Říká, tvé peřeje, tvé vlny. To znamená, že i v utrpení se prosazuje Boží svrchovaná vůle. On je ten, kdo dovoluje, ba dokonce využívá tyto těžkosti k našemu formování, očištění. Ve dne sesílá Hospodin své milosrdenství, v noci je u mě jeho píseň, modlitba k Bohu mého života. Jak krásný je toto slib. Boží milost je s námi ve dne, ale ani v noci nás neopouští. V noci máme píseň, máme modlitbu. To znamená, že ani v temných hodinách nejsme sami. Kolik je těch, kteří v nočních hodinách zápasí s úzkostí, strachem, osamělostí. K nim mluví tento slib. I v noci máme píseň.
I tehdy, když naše slzy smáčejí polštář, i tehdy můžeme zpívat Bohu, protože víme, že je s námi. Pokud chceš hlouběji pochopit Boží uzdravující sílu v těžkých časech, nezapomeň se přihlásit k odběru našeho kanálu a zapnout zvoneček, abys byl informován o nových videích, která mohou posílit tvou víru. Říkám Bohu, své skále, proč jsi na mě zapomněl? Proč chodím v žalu pod nátlakem nepřítele? Zde vidíme, že žalmista upřímně formuluje své pochybnosti před Bohem. Nestydí se přiznat, že někdy má pocit, že na něj Bůh zapomněl. To je pro nás velmi důležité učení. Nemusíme před Bohem předstírat. On zná každou myšlenku našeho srdce, každý strach. Bůh je naše skála, naše síla, ale někdy přece jen máme pocit, jako by na nás zapomněl. Tyto pocity nečiní naši víru menší. Naopak, upřímná komunikace s Bohem prohlubuje náš vztah s ním. Jako drcení v kostech mých je to, když se mi nepřátelé posmívají, když mi celý den říkají, kde je tvůj Bůh? Posměch, hanobení způsobuje takovou bolest jako zlomená kost. Cítíme, jak hluboce žalmistovi bolí, když napadají jeho víru, když se posmívají jeho Bohu. Ale právě zde se projevuje síla víry. Navzdory všem útokům, navzdory všemu posměchu žalm končí stejným povzbuzením. Proč se trápíš, má duše, a proč se ve mně bouříš? Doufej v Boha, neboť ho ještě budu chválit, spasení své tváře a svého Boha. To je vítězství víry. I tehdy, když všechny okolnosti směřují k pochybnostem, i tehdy, když naše pocity našeptávají, že Bůh je daleko, víra říká, ještě ho budu chválit. To není naivní optimismus, ale hluboká, neotřesitelná důvěra v Boží charakter. Drazí bratři, tento žalm nás učí, že duchovní žízeň je přirozenou součástí křesťanského života. Nemusíme se stydět, když toužíme po Bohu. Naopak, tato touha dokazuje, že máme s ním živý vztah. Ježíš sám řekl, blahoslavení, kteří lační a žízní spravedlnosti, neboť oni budou nasyceni. Tento slib zazněl v horském kázání a platí dodnes. Kdo žízní po Bohu, bude nasycen, ale jak můžeme utišit tuto duchovní žízeň? Žalm nám dává návod. Především si musíme připomínat minulá požehnání. Nesmíme zapomínat, co pro nás Bůh udělal dříve. Za druhé, musíme s ním upřímně mluvit o našem zápasu, o našich pochybnostech. Za třetí, musíme se posilovat ve víře, jak činí žalmista, když mluví ke své vlastní duši. 42. žalm je modlitbou člověka, který prochází údolími a vrcholy víry. Jsou v něm výšiny i hlubiny, radost i smutek, jistota i pochybnost. Ale celou dobu je tam nerozlomitelná nit, důvěra v Boha. Když čteme, že jelen touží po vodních tocích, pomysleme na to, že Ježíš řekl, kdo věří ve mě, z jeho nitra poplují řeky živé vody. On sám je pramen, který utišuje naši duchovní žízeň. Samaritánské ženě řekl Ježíš, kdo pije z této vody, bude opět žíznit, ale kdo se napije vody, kterou mu dám já, nebude žíznit navěky, ale ta voda, kterou mu dám, stane se v něm pramenem vody tryskající do věčného života. Tato voda věčného života je to, po čem toužil žalmista 42. žalmu. To je to, co hledáme i my, když naše duše žízní po Bohu. Nehledáme něco vzdáleného, nedosažitelného, ale to, co nám už Ježíš dal, sebe sama. Kdy se smím ukázat před Boží tváří, ptal se žalmista. Odpověď je v Ježíši. Nyní, v této chvíli se můžeme ukázat před Boží tváří, protože Ježíš nám otevřel cestu do svatyně svatých. Pojďte ke mně všichni, kteří jste unaveni a obtížení, a já vám dám odpočinutí. To je Ježíšovo pozvání každé žíznivé duši. Už nemusíme zvenčí toužit po Bohu, protože on sám přišel k nám. To ale neznamená, že by ustala duchovní žízeň. Naopak, čím blíže se dostáváme k Bohu, tím více po něm toužíme. Jako milující pár se nespokojí s tím, že ví, že ten druhý existuje, ale neustále touží po setkání, tak toužíme i my po Bohu.
42. žalm nás učí i to, že je v pořádku, když máme výkyvy ve víře. Nemusíme být dokonalí, nemusíme neustále létat vysoko. Možná ve dne cítíme Boží milost, ale v noci přece jen zápasíme se strachem. To je lidské, to je přirozené. David, který tento žalm napsal, nebyl nějaký abstraktní, bezcitný svatý. Byl to člověk z masa a kostí, který prožil všechna údolí a vrcholy života. Byl válečník i básník, král i pronásledovaný, hrdina i hříšník. Ale po celou dobu ho charakterizovala jedna věc – upřímný vztah s Bohem. Proto můžeme i my upřímně modlit tento žalm. Můžeme říci, toužím po tobě, Hospodine, jako jelen po vodních tocích. Můžeme říci, proč se trápíš, má duše? A můžeme říci, ještě ho budu chválit. Na konci žalmu se děje obdivuhodný obrat. Z pochybností se stává jistota, z otázek výroky. Ještě ho budu chválit. To není podmiňovací způsob, ale budoucí čas. Žalmista je si jist, že Bůh odpoví, že se bude opět radovat. To je síla víry. I tehdy, když současné okolnosti nejsou příznivé, i tehdy, když se zdá, že Bůh mlčí, víra říká, on zůstane věrný a já ho ještě budu chválit. Drazí bratři, pokud právě procházíte obdobím, kdy máte pocit, že vaše duše žízní po Bohu, pokud se zdá, že je od vás daleko, pokud jiní zpochybňují vaši víru, pak si vzpomeňte na tento žalm. Vzpomeňte si, že žízeň neukazuje na nedostatek víry, ale právě naopak. Ukazuje, že máte s Bohem živý vztah. Mrtvé věci nežízní, jen živé bytosti touží. Vzpomeňte si také, že Ježíš slíbil blahoslavení milosrdní, neboť oni dosáhnou milosrdenství. Blahoslavení čistého srdce, neboť oni uvidí Boha. A vzpomeňte si, že kdo hledá, nalezne, kdo tluče, tomu se otevře. Bůh se neskrývá před těmi, kdo ho upřímně hledají. Možná neodpoví tak, jak jsme čekali. Možná ne tehdy, kdy jsme čekali, ale odpoví. Jeho věrnost nepomíjí, jeho láska se nemění. Konečné poselství 42. žalmu je toto. Víra je silnější než okolnosti. Naděje je hlubší než pochybnosti. Boží láska je větší než bolesti. A ti, kdo v něj doufají, nikdy nebudou zahanbeni. Proč se trápíš, má duše, a proč se ve mně bouříš? Doufej v Boha, neboť ho ještě budu chválit, spasení své tváře a svého Boha. To ať je i naše vyznání víry v každé těžké chvíli. Když jsou v noci i ve dne naše slzy naším chlebem, když se nás ptají, kde je tvůj Bůh, když máme pocit, že padáme z hlubiny do hlubiny, i tehdy říkejme, doufám v Boha, neboť ho ještě budu chválit. To není sebeklamání, to není popírání reality, to je víra. To je ta neotřesitelná důvěra, která přesahuje viditelné a zakořeňuje se ve věčných pravdách. Ježíš řekl, já jsem cesta, pravda i život. Nikdo nepřichází k Otci než skrze mě. On je odpovědí na naši duchovní žízeň. On je ten pramen, který nikdy nevyschne. Modleme se společně. Náš nebeský Otče, děkujeme ti za tento krásný žalm, který tak upřímně mluví o touze naší duše. Pomoz nám, abychom i mezi všemi vlnami života v tebe doufali. Když po tobě žízníme, připomeň nám, že ty jsi pramen živé vody. Když pochybujeme, posil naši víru. Když slyšíme posměch jiných, dej nám trpělivost a lásku. A pomoz nám, abychom i v nejtěžších chvílích mohli říci, ještě ti budeme vzdávat chválu. V Ježíšově jménu prosíme. Amen. Pokud se tato modlitba dotkla tvého srdce, pokud jsi cítil působení Božího ducha ve svém životě, pak sdílej toto video s těmi, kdo také žízní po Bohu. Přihlaš se k odběru našeho kanálu, abychom mohli společně růst ve víře, a nezapomeň v komentáři sdílet s námi, jak Bůh působí i ve tvém životě. Bůh ať vás požehná svými bohatými požehnáními a dá vám takovou víru, která obstojí v každé bouři. Amen.